Čau slávisti, já vás vítám u dalšího dílu totálního podcastu. Dnes jdeme zase trochu za hranice hřiště, i když ne tak úplně. A mým hostem je sportovní psycholog Slávie Martin Macháček. Dobrý den. Dobrý den. Sportovní psychologie, jak moc je to častá věc, že má tým sportovního psychologa? Obecně v Česku spíše ne. Ve světě samozřejmě je to daleko běžnější, jako asi ve všech nebo v mnoha oblastech. Ale co se týče českého sportovního prostředí, tak je to spíše pořád jako výjimka. E, nicméně v posledních letech už se objevují místa, asociace, kluby, které na tohle to dávají důraz. A co se týče konkrétně fotbalu, tak vlastně vím asi jenom o třech, čtyřech kolezích, který vlastně jsou aktivní v nějakých jako akademiích či klubech. Takže jestli se bavíme o nějakém jako měřítku v porovnání se všema těma jinýma specialistama třeba v těch klubech a akademiích, tak je to spíše pořád jako jako výjimečný. Aby jsme to uvedli na správnou míru, tak uh, trenéři Ačka, tomu se určitě dostaneme, už jsou tak výrazní psychologové. Zdeňka Houšteckého jsme tady měli, tak to je v podstatě psycholog, uh, že vy jste sportovní psycholog pro B a pro akademii. Ano, vlastně od, od, ta akademie vlastně od B týmu až po ty nejmenší, nejmenší děti. Od kolika let uh, vlastně dáváte jim ten váš coaching, předáváte jim nějaké znalosti, přípravu a tak dále? Tak samozřejmě s věkem, tím, jak ten sportovec roste, tak si myslím, že ta, ta nutnost toho nějakého individuálního sezení, případně nějaký jako péče, třeba se zvyšuje u těch mladších kategorií. Tam je to převážně především na těch samotných, samotných trenérech ve spolupráci s, nějakou, s, nějakým dialogem třeba s těmi rodiči. To znamená, jak se často říká, že prvním psychologem by měl být trenér, tak vlastně tím že, tím, že jsem sám na tu celou akademii, tak vlastně se dbá hodně na to, aby vlastně první ten filtr, první ten nějaký uh, psychologický coaching, případně nějakou intervenci vlastně dělali ty trenéři a potom případně, když by to přesahovalo nějak jako kompetence, tak. Uh, kolik, je to, kolik je to hráčů dohromady, 300? Okolo, to 300, takový, okolo 30. Nepotřebovali spíš, by spíš rodiče toho psychologa, <laughs> než, než ty děti. Jo, i ne, jo, i ne. Samozřejmě máte, máte, případy, kdy, kdy se vám ozve rodič, že by potřeboval pro svého syna, ho, očičku, nějakou konzultaci, nějaký sezení a vlastně potom v dialogu s tím dotyčným vlastně přijdete na to, že možná by tam v tom křesle měl sedět ten rodič nebo případně ti, ti rodiče, ale věřím, že postupem času, jak se vlastně i akademie, a trenéři snaží vlastně s těmi rodiči navazovat ten dialog a vlastně vysvětlovat všechny ty naše kroky, tak tady ta nutnost zásahu směrem k rodičům je u nás v Akademii Veslávy menší, věřím, že to věřím, že to je menší než v jiných klubech. – To je to, to, co by mě zajímalo a vidím, že řada rodičů s tím, a každý někoho takového zná má s tím problém. Když přijde syn ze zápasu, může mu být třeba deset, prohraje, jak se s ním má jednat, aby nestratil tu motivaci? – No, stejně jako v případech, kdy vyhraje. Vlastně Neměnit svůj přístup ke svým dítěti v momentě, kdy přijde ze zápasu, který prohrál, nebo v případě, když ten zápas vyhrál, protože v ten moment mu tím přístupem dáváte najevo, že především v tom mládežnickém věku, že vlastně na tom výsledku toho zápasu extrémně záleží. Že já jako rodič jsem vlastně jako ochoten změnit svůj způsob komunikace, svoje jednání směrem k němu, což vlastně jako ukazuje na nějakou jako nekonzistenci ve vztahu rodič, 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 rodič dítě. To znamená, jestliže bych mohl dát nějaké doporučení těm rodičům, tak vlastně v mládežnickém věku vystupujte nebo přistupujte ke svým dětem po prohraných vyhraných zápasech stejně konzistentně, protože vlastně v ten moment ten kluk má možnost a ten klid na to vlastně si ty prohry vstřebávat sám a nebýt hodnocen ještě třeba někým, ke komu máte nejbližší vztah tohle vystřihneme a někam to pověsíme, aby si to všichni dobře pamatovali, protože když jde tady nějaký mládežnický zápas, tak takhle to tam nepochybně nefunguje. Dost často. Souhlas, souhlas. Já jsem měl vlastně poslední dva roky zkušenost i jako asistent trenéra u jedné žákovské kategorie a na je to hrozně jako těžký udržet ten, stejný coaching za stavu, kdy vyhráváte i za stavu, kdy prohráváte. Udržet stejný přístup k těm klukům, když vlastně se daří i nedaří. Ale vlastně tohle si myslím, že je jedna z těch klíčů k tomu, aby, aby ty kluci měli ten optimální, tu optimální podmínku pro to se potom dobře rozvinout. Když ty kluci vyrostou a už nepotřebují toho rodiče, aby jim říkal, a hrál jako blbě nebo dobře, to je, to je jedno, ale už se sami o to zajímají, už je to, je to nějak formuje motivuje. Tak jak k tomu mají přistoupit, když prohráli? Je to stejný? Mají k tomu přistoupit stejně, jako kdyby vyhráli? To asi nejde. To nejde, to nejde. A nejsem naivní a vím, že ta emoce po prohraném zápase je úplně jiná než po tom vyhraném zápase. Nicméně, si, že v tom mládežnickém věku tam se bavíme o tom, že se všechny tady ty psychické dovednosti nebo mentální dovednosti těch hráčů teprve tvoří. A jestliže Přijde nějaká ta porážka, tak vlastně pro toho hráče to může být obrovská možnost, jak vlastně sebe poznat v tom, jak jsem se třeba choval, když jsme třeba prohrávali, jakým způsobem jsem se choval, když jsem mi něco nepovedlo, udělal jsem nějakou chybu. A vlastně v ten moment ta porážka vlastně už nemá tak výrazně negativní konotace, jako samozřejmě potom v tom dospělém fotbale, kde jde o ty peníze a tak dále, ale v tom, v tom mládežnickém fotbale vlastně ta porážka je obrovská možnost, jak ten hráč může poznat vlastně svoje chování v situaci, která vlastně ho dříve či později potom v tom velkém fotbale prostě bude potkávat. Jak moc velkou částí toho výkonu, ať už mladýho, staršího, je to jedno, fotbalisty je, je ta psychologie. Je to 50, 10, 80 jo, Tady tu otázku dostávám velmi často. Já když si jdu zaběhat, tak je to 90 <laughs> Jasný, jasný. Jo, ono, Veškerý ty modely, které byly třeba dřív prezentovaný, že vlastně ten sportovní výkon se skládá ze všech těch jako složek toho, toho, výkonu, tak vlastně udělali takovou jako trošku blbou službu, že vlastně jsme si začínali myslet, že vlastně se ta psychika dá trénovat jako odděleně. Dělujeme si, že vlastně psychika vám ovlivňuje to, jakým způsobem třeba se učíte tu techniku, protože technika se učí třeba i drillovým cvičením a to, jak dlouho vy jste schopen vlastně v tom drillovém cvičení udržet tu maximální koncentraci, rozhoduje o tom, jak se naučíte tu technickou dovednost. Pak máte nějaký kondiční rozvoj nebo silový rozvoj, no a tam zase se bavíme o nějaký vůli. Pak máme třeba taktickou, taktický rozvoj těch hráčů a tam vlastně se zase bavíme o tom, jestli třeba ten hráč chápe nějaký ty posuny, to chování na tom hřišti v těch konkrétních prostorech, pozicích a tak dále. No a zároveň třeba, jestli si vlastně i to svoje chování, v té situaci dokáže jako představit, vizualizovat a vlastně pracovat s tím i ve své hlavě. To znamená najednou se vám ta psychika dostala vlastně do všech ostatních složek toho výkonu a za mě jako bych to vůbec vlastně neoděloval. Vizualizace, když jsem si načítal něco o sportovní psychologii, tak vizualizace je docela hojně preferovaná metoda nebo ho, hodně, hodně používaná asi čím dál tím víc. Jak to funguje? jak vy donutíte si hráče vizualizovat nějakou situaci? Vemte si, že ty hráči už to dělají. To znamená, když vy se hráče hráči zeptáte pověz mi o tvém předchozím výkonu nebo posledním výkonu, tak vlastně najednou oni automaticky začnou vlastně vzpomínat a rekapitulovat vlastně, co se dělo na tom hřišti. V ten moment já vlastně koukám především na to, jestli vlastně ty obrazy a ty myšlenky, ty představy jsou spíše pozitivní, to znamená, beru to tak, že tam nejsou žádný brzdy limity, který by ho v té vizualizaci, v tom tréninku té vizualizace měly brzdit. V momentě, kdy tam ten hráč spíše mluví o tom, jak se mu něco nepovedlo, kdo na něj křičel, jaký tlak se na něj vyvíjel, jaký bude mít třeba důsledek, ten jeho špatný výkon. No tak tam logicky, ještě než se dostaneme třeba k té vizualizaci, tak je potřeba vlastně se pobavit a pokusit se odstranit tady ty limity, bloky, které prostě mu nedovolej ten optimální psychický stav pro ten optimální pro ten optimální výkon. Zajímavý, to budu muset někdy vyzkoušet. <laughs> Ale jenom vlastně chci říct, že ta vizualizace vlastně probíhá, aniž by to muselo být ně při nějakém sezení se sportovním psychologem, vlastně, že přirozeně ty kluci si chování svý na tom hřišti v těch situacích vlastně představují. Teď je otázka, vlastně, jestli to dělají dostatečně efektivně a správně. A když se podívám na tu praxi a dostaneme se k tomu, vy jste samozřejmě bývalý uh, fotbalista, uh, Uh, poměrně úspěšný. <laughs> K tomu se dostaneme. A to ještě brzy. Uh, Každý ten hráč je individualita uh, za tu vaši poměrně krátkou kariéru sportovního psychologa. Byť jako dost, dost výraznou. Nejtěžší případ, ale ve smyslu, uh, kdy jste si osvědčil, že to funguje. Ve smyslu, že byl případ, který byl složitý, nevím, chyběla mu motivace, měl těch případů ve fotbale spousta od poruch příjmu potravy po, po nějaké jako nedostatek vůle. A říkal se si, nedělal jsem to zbytečně a funguje to. Je. To mě zajímá tady ty případy, o kterých mluvíte, tak vlastně se dějí v momentě, nebo ta, ten dobrý pocit z toho, že vlastně ta práce má smysl, přichází v momentě, kdy vlastně vy s tím hráčem máte tři, čtyři, pět, šest setkání a vlastně jako pořád cítíte, že že to, co se mu snažíte předat, vlastně pořád jako nedopadá na tu úrodnou půdu, že vlastně ten princip fungování psychiky a výkonu e, ještě pořád jako nepochopil, nebo vlastně tam nedošlo k nějakému propojení. A pak najednou přijde sezení, kdy on si tam sedne a vlastně od první minuty, od prvního okamžiku vlastně cítíte z toho kluka, že vlastně na něco přišel, že mu to jako docvaklo, že vlastně chápe, proč třeba v těch předchozích zápasech mu ta výkonnost nedovolila, jít do takových jako úrovní, nebo proč se vlastně z ta jeho výkonnost slyšela oproti tomu výkonu na tréninku. Vlastně najednou tam sedí kluk, který vlastně jako něco pochopil a ten moment je vlastně jako nejlepší okamžik té spolupráce s tím dotyčným jako hráčem, kdy vlastně najednou tam nesedí ten, který pasivně přijímá to, co mu dáváte, nebo to, co se mu snažíte nabídnout, ale vlastně je tam najednou kluk, který vlastně něco pochopil a je schopen už vlastně nějaký sebereflexe na tolik velký, že, že... A když se na něj jdete pak podívat, poznáte to? Jo, absolutně. Vímte si, že na, ten, na ty zápasy se koukají rodiče, trenéři, jiní jako lidi a vlastně vždycky vám jsou schopní poměrně přesně odadnout, v jakým psychickém rozpoložení se ten hráč na tom hřišti nachází. Protože vlastně věmte si, že fotbal je, je sport, kdy v drtivý většině těch herních situací, kdy vy potřebujete, abyste vlastně byli maximálně uvolněný, elastický, flexibilní, koordinovaný, pozorný. Na no to jsou vlastně atributy, které přicházejí jedině v momentě, kdy vlastně váš psychický stav je v optimálním rozpoložení. 300 dětí nebo 300 fotbalistů máte pod sebou. Kolik z nich, já předpokládám, že ne všichni potřebují tu vaši péči, protože, a vidíme to na hřiště i v Ačku, některý fotbalisti zjevně nemají problém se, s psychikou. Jak je to rozdílené, kolik to potřebuje a co ty lidi, nebo co ty hráči, který to nepotřebují, co to je vlastně za, za individuality. Jo, jo když to řeknu na tak vlastně my tady v akademii pracujeme tak, aby tady vlastně žádný sportovní psycholog potřeba nebyl. Aby samotný to prostředí, který tady vytváříme, vlastně tvořilo samostatný sebevědomý, motivovaný, ambiciozní kluky, který vlastně budou sebe znát natolik dobře a budou mít vlastně kolem sebe tak dobrý prostředí, že vlastně žádný psycholog tady vlastně jako nebude potřeba. Jo? A vždycky říkám těm hráčům, kteří třeba přijdou na to sezení říkám, hele, jsou i samozřejmě případy, kdy některý hráči dosáhnou toho vrcholu, toho maximálního levelu, té úrovně, vlastně aniž by se kdykoliv potkali se sportovním psychologem nebo mentálním koučem, ale jsou to většinou ty případy, kdy vlastně měli buď to tak dobrý rodinný zázemí, anebo měli vlastně to štěstí na ty dobrý sportovní trenéry, že vlastně tyhle ty všechny komponenty, které třeba často rozebíráme na tom sezení, jim pomohly spolu vytvořit ty, ty vzory, které měli kolem sebe. Takže většina to nepotřebuje. Většina je možná asi složitý. Většina je asi jako velký slovo, ale řekl bych, že polovina to potřebuje, polovina ne. Rodinný zázemí jakou hraje roli? Je to, je to ta klíčová věc nebo je to naopak třeba ten trenér, protože všichni, kdo jsme dělali nějaký sport, víme, že trenéři mohou být různí a někdy to není úplná zábava, a tak jaký jsou ty poměry? pocitově. – Jasný, nechci. rozumím, rozumím. Já bych řekl, že s přibývajícím věkem samozřejmě ten vliv té rodiny logicky logicky slábné. Nějakým Jakým kritickým bodem nebo momentem vnímám to, že je potřeba, aby vlastně ta rodina a ten trenér vlastně v tom kritickém období třeba 12 až 15, 16 let byli vlastně jako v souladu. Aby to, co ten hráč... Má dělat nebo co se po něm vyžaduje během toho tréninkového procesu, aby vlastně to podporoval samotný i ten rodič. Jo? Protože pak, když tam vznikne nějaká, nějaká jako nějaký rozpor, tak potom i ten hráč se v tom ztrácí a logicky jiný informace dostává od trenéru, jiný informace dostává od rodičů. A to nejsou ty optimální podmínky pro ten rozvoj té psychické odolnosti, samostatnosti toho hráče. – Jsou hráči, kteří to nedají. Jsou hráči, kteří uh, jsou technicky skvělí, fyzicky fantastický, ale prostě nemají ten mindset uh, nastavený na, na ten vrcholový sport. – Pak, když bychom přijali tu premisu toho, že vlastně se ten hráč s nějakým tím mindsetem pro ten sport rodí, tak ano, určitě se narodí nějaká skupina, z nějaký procento sportovců, který třeba to nedotáhnou nahoru na ten vrchol, protože tam ten mindset jako není tak optimálně nastavený, ale vlastně i z mé pozice já vlastně musím zastávat to stanovisko, že vlastně i tady ty, řekněme, psychické vlastnosti, dovednosti, i ten mindset se vlastně jako dá trénovat. Jo, já vlastně nemůžu jako uh, tvrdit, že přijde mi tam hráč a já, mu, a, já mu, abych mu říkal, prostě jsi se narodil jako se špatným mindsetem a, a ten, vl, se ten velký fotbal pro tebe nebude. To znamená vlastně i, ten můj přístup vlastně je spíše na tom, že se všechno dá trénovat. Vy jste tu psychologii samozřejmě vystudoval, ještě se zabýváte nějakým jako vědeckým studiem. Uh, liší se fotbal od jiných sportů? Je, samozřejmě je to kolektivní sport, což, což asi první, co mě napadne. Já jsem hrál tenis <laughs> a třeba mindset, můj mindset byl dost problém <laughs> vždycky v tenise, protože uh, nejsem asi při sportu, při sportu dostatečně psychicky odolný, abych nedělal chyby. Jo? Prostě ne, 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 málo kdy se ty momenty, kdy se dokážu uh, nastavit uh, do nějakého jako ideálního stavu, těch není během toho zápasu třeba tolik. Uh, a v tom je ten rozdíl, v tom ten ta, in, ta individuálnost toho sportu. Prostě měl jsem vždycky pocit, že ta psychika je tam jako 90%. Jo? že víceméně technicky jsou všichni stejní, kondičně jsou všichni plus minus stejný, každý má nějakou silnou a slabou stránku, ale že celý ten sport je o té hlavě, je fotbal podobný? Ano, i ne. Vemte si, že, nebo tam, kde vzniklo to tvrzení, že vlastně ten velký výkon je hodně o té hlavě, o těch 90% spojených s tou hlavou, tak vlastně to vzniklo z toho, předpokládám, z toho, že, vemte si, když vy jíždě, dlouhodobě trénujete, tak vlastně vaše technika je plus-minus stejná, v lepším případě lehce roste. Vaše kondice je plus-minus stejná, v lepším případě lehce roste. Ale vlastně to, co rozhoduje týden co týden o tom, jaký ten výkon konkrétně podáte, je vlastně to, jak jste se dokázali hlavou na ten výkon připravit, ale asi to. Ne, asi se na tom, že kdyby jsme vzali nějakého se vší úctou nějakého kluka z okresního přeboru a vlastně vytipovali, že on je to ten s nejlepším mindsetem, pracovali s ním po psychologické stránce, že by vlastně on dokázal dohnat tu výkonnost v těch ostatních složkách a mohl se rovnat tady třeba s hráčem a s áčka. to asi jako ne. A k té otázce, jestli se vlastně jako ten fotbal v něčem jako liší, tak tím, že je to kolektivní sport, tak vnímám při těch našich sezeních, že velkou velký dluh vůči těm našim sportovcům v tom týmovém sportu máme vlastně, že m, často i v dobrý víře vlastně jim jako nenecháváme dostatek aktivity k tomu, aby vlastně si ten svůj rozvoj vlastně řídili sami. Jo, si, když máte individuálního sportovce, tak vlastně on je zvyklý od malého věku přemýšlet o tom, co bude dělat, jak bude trénovat, kam pojede na turnaje, kam nepojede na turnaje a tak dále. A vlastně přirozeně se u něj rozvíjí ta vlastní iniciativa k tomu svýmu výkonu, k té své kariéře. Tady v tom vlastně sportu u nás ve fotbale vlastně je to tak nastavený, že a asi to nejde jen tak jako změnit, že hráč přichází na týmový trénink, který mu vytvoří trenér a který vlastně i plní podle pokynu toho trenéra. Věřím, že poslední dobou se to u nás jako v akademii velmi mění, protože jsme vlastně vytvořili i fotbalovou metodiku, kde vlastně každý ten hráč ví, co se na tom tréninku bude dělat a má možnost vlastně k tomu v diskuzi s trenérem vlastně mít i svoje nějaké postřehy, změny pravidel těch cvičení a tak dále. To znamená, je to nějaký jako první krok k tomu, aby my, aby jsme přinesli tady ten benefit těch, týmo, těch individuálních sportovců i do toho týmového sportu fotbalu. Existuje něco jako u kolektivních sportů, nebo zrovna u něco jako kolektivní vědomí, asi není úplně správný označení. Ale když se říká, že nějaký tým je dole, psychicky dole, nějaký tým je psychicky nahoře, tak samozřejmě to vychází od, nějakého, od nějakých individualit. Ale existuje něco, co se dá, vlastně s čím vy můžete bojovat, že ten tým je dole. Teď jako nemáte jenom toho jednoho hráče, ale celý ten tým je úplně rozšlehaný, protože uh, prohrál se Spartou. Jo. Dá se s tím pracovat, samozřejmě. A ta nějaký vodítka by vedly samozřejmě k těm jako stěžením hráčům v tom týmu, protože ať chcete nebo ne, tak tam vždycky nějaký takový jsou. Byť bychom chtěli, že aby z každého toho hráče v našich, našich týmech, v naší akademii vyrostly ty lídři, tak vlastně některý logicky proto mají větší predispozice, některý menší. A velmi často právě, když na ten tým padne třeba nějaká takováhle deka, tak se prostě jde přímo za těma lídrama toho týmu, protože ty ostatní hráči se velmi pravděpodobně jenom nakazili tou špatnou morálkou, atmosférou, dynamikou třeba mezi těmi mezi těma lídrami té skupiny. Jak důležitý, jak důležitý jsou hráči typu uh, standardy, co nekonečná debata? Uh, trenéři vždycky říkali, a Jindřich Tropišovský to vždycky říkal, standardy, tam musí být, protože on byť se tady vám nelíbí, že jak hraje, vám se nelíbí, že spálí tu a tam šanci, tak ten jeho přínos psychologický je tak obrovský, že strhává celý ten tým. Jo, a v tom je vlastně i ta odpověď, že vlastně třeba ty nějaký komentáře na to, zda by tady měl dál být nebo ne, tak jsou vlastně odtržený od toho konkrétního života toho, toho týmu, té tý kabiny a myslím si, že trenérský tým jako ví moc dobře, proč ho tam má a protože vlastně vidí chování standy v těch každodenních situacích s tím týmem, no tak vlastně ten jeho benefit, ten jeho přínos tam vlastně je neodiskutovatelný. Takže je to jenom možná jako nepochopení se toho, kdo vidí, jaký detaily toho přínosu. Ten, ten stand je v tomhle úplně podle mě skvělý případ, protože to vlastně ten divák to nemůže vidět. Jasný. To psych, psychické rozpoložení toho týmu, jasně. Tým prohraje, tak je to jasný, ale ale e, v těch detailech to vidět není. Přesně tak a si, e, i třeba rodiče, když se dívají na nějaký tým, ve kterém hraje jejich syn, tak vlastně mají plno konkrétních e, postřehů a komentářů o tom, jak by se mělo střídat, hrát, jak by trenér měl s těma hráči mluvit, pracovat a tak dále, ale vlastně Oni potom nejdou do té kabiny, kde jsou jenom ty hráči a ty trenéři. Oni potom nejsou na těch soustředěních, na těch zápasech, v autobusech a tak dále s těmi trenéry a s těmi hráči. To znamená, vždycky je to o tom, že trenér se rozhoduje na základě těch vstupů, těch informací, které vlastně má z života toho týmu a nikdo jiný, kdo v tom týmu vlastně jako není, tak nemá možnost to posoudit na stejný úrovni nebo se stejnýma vstupama jako ten trenér. Standard Tesla jeden příklad, druhý příklad je, je pro mě David Hovorka, takový bojovníka, určitě všichni pamatujeme při, při jeho obraných zákrocích, ale dostal se do situace v kariéře, kdy sice se nakonec z těch zraní dostal, ale už i přiznal, že už prostě se bojí, už, už nechce dál absolvovat tréninky, zápasy, protože se bojí toho zranění. Je to častý, dá s tímhle se asi bojovat nedá. To už dá se to vůbec překonat? Do toho... Já říkám, vy neděláte Ačko, jo? takže... Jasný, jasný. je do tohohle případu jako úplně tak detailně nevidím, s Davidem jsme se párkrát potkali, ale především jako na té profesní úrovni o tom, protože on se taky teď začíná věnovat tady té oblasti. Ale vlastně, jestliže tady máte hráče, který už je nějakým způsobem vyzrálá osobnost, má za sebou to, co má za sebou David, tak vlastně jako v ten moment mám v osobním případě plnou důvěru pro to jeho jako rozhodnutí a že vlastně že je jako správný tu chvíli. Možná to třeba časem lidé docení až jako později, nebo vlastně to potřebuješ nějaký jako třeba čas u některých lidí, ale v tady tom případě, kdybych s Davidem hypoteticky pracoval, tak vlastně bych mu jako zatleskal za tu odvahu, kterou vlastně jako tady tím krokem prokázal. Jak vypadá váš den? Den sportovního psychologa. <laughs> velmi uh, nestandardně a řekl bych, uh, není každý den jako, jako, jako předchozí. Uh, vlastně ty dopolední časy věnuju velmi často nějaký administrativní činnosti, přípravě na sezení, případně nějakou, nějaký reflexy z těch předchozích sezení, ať už individuálních nebo týmových. Tím, že vlastně ještě dodělávám doktorský studium, tak vlastně jednu až dvě dopoledne se snažím ještě věnovat psaní, dizertace, analýze, analýze. Těch, těch dat, které jsem letos na jaře sbíral, takže pak tam je případně nějaká tenerská porada, případně nějaká organizační porada. To znamená, je to spíše ta, řekněme, jednoduše kancelářská práce, a potom odpoledne, když je školní rok, tak se vlastně rozjíždějí ty jednotlivé tréninky, konzultace, setkání, sezení a tak dále. Čeho se týká ta dizertace? <laughs> Teď vlastně na jaře jsem u našeho týmu 19 a 17 vlastně v celostátní lize sbíral data o psychickém stavu hráčů před zápasem a jaký to má vliv na jejich výkon potom v tom zápase. A vlastně ta data byla sbíraná v nějakých jako dvou, dvou úrovních, kdy vlastně kluci vyplňovali nějaké dotazníky o tom, jak se cítí před tím zápasem, jakou vnímají nějakou sebeduvěru, motivaci a tak dále. A potom jsem jim odebíral i vzorky slin, kde jsem vlastně sledoval hodnotu stresového hormonu kortizolu, Jestli vlastně v porovnání s kontrolním vzorkem se nějakým způsobem liší. A ty prvotní výsledky ukazují, že oproti kontrolnímu vzorku, to znamená odebranému třeba 2-3 dny před zápasem v klidovém režimu ve stejný čas ten den, tak vlastně hodnota kortizolu hráče před zápasem se průměrně liší o 1,8 násobek té průměrné hodnoty. To znamená, tady vidíte na tom, že vlastně ten zápas je pro ty kluky vlastně tak významná událost, že i ta jejich jako bazální hladina kortizolu je vlastně jako od stresového hormonu je vlastně výrazně vyšší než v klidovém režimu. Co to znamená? Že vlastně pracujete se dvouma světama toho hráče. Jeden je ten, kdy s vámi sedí na tom sezení, kdy je vlastně v klidu a není pod září těch reflektorů. A pak je druhý stav toho hráče, kdy vlastně přijde ten velký zápas, který logicky v tom dorostu ty hráči jako velký vnímají. No a tam potom jako Hledáte vlastně ty vodítka k tomu, aby vlastně ten hráč jako našel ty svoje kompetence k tomu, aby se v tady tom, řekněme, nestandardním stavu dokázal chovat standardním způsobem, tak, jak je zvyklý třeba v tom tréninku. Když to převedu do, do hladiny kortizou, tak vy chcete, aby tolik nerostla? Například. A nebo aby v momentě, kdy vyroste, aby vlastně ten hráč byl schopen s tím jako pracovat celá adekvátně nebo optimálně pro ten optimální výkon. To znamená, když bych jako, to trochu jako nadnesla, zjednodušil, tak vlastně pomoc nebo ta, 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 nějaký komentář směrem k tomu hráči, nebuď před zápasem nervózní, absolutně lichej. On potřebu, potřebuje vlastně slyšet návody a postupy, jak vlastně s tady tou nervozitou, která tam více či méně je po každý, jak vlastně lépe naložit, lépe nějak jako zpracovat, tak aby vlastně potom ten jeho výsledný výkon neovlivnila. To byste měl měřit ještě třeba? když hráš na penaltu <laughs> v důležitém zápase. Což kdyby to nebyl fotbal, kde vlastně se to nelze přerušovat. Třeba v hokeji se tohle to dělalo a tam to samozřejmě šlo daleko efektivněji, protože při každém střídání tam byla možnost odběru toho kontrolního vzorku. Co to znamená, když je 18 krát větší, kdyby se to měl přirovnat k nějaký situaci? Dá se to přirovnat? Já nevím. Uh, jdu na maturitu. Dá se to takhle přirovnat? <laughs> Možná asi jo, možná asi jo. A vlastně naráží i na jako způsob práce, který třeba s těma klukama jako často jako dělám. I říkám, myslím, si, že ty třeba v tom zápase jsi nervózní, zažíváš nějakou nervozitu. Tak on mi jiné situace v běžném životě, které třeba ti přinášejí podobný druh nervozity. Tak oni často říkají, když třeba se mám přihlásit ve škole, nebo když mám vystupovat před nějakým publikem a, a, řík, a prezentovat něco. A velmi častá moje intervence nebo nějaký, jako, nějaký úkol, který tomu hráči dávám, říkám, určitě tě zajímají holky, zkus třeba nějakou oslovit v tramvaji, Jak, jako jednoduše prostě, abys tam byl sám, aby tam nebyli ostatní kluci, který by ti samozřejmě dodával nějakou sebejistotu, buď tam sám a zkus oslovit nějakou slečnu, která se ti třeba bude líbit. A on vlastně, no to neudělám, já budu vlastně nervózní a já říkám, no a právě to jsou ty momenty, kdy ty si vlastně můžeš v bezpečných podmínkách osobního života vyzkoušet, jak vlastně s tou nervozitou, která ti prostě takhle vylítne, jsi schopen vlastně efektivně na naložit tak, aby vlastně ti to potom nebrzdilo, že za tou holkou jsi schopen jako dojít a říct si, že jí to dneska sluší a popřát hezký den. A v ten moment najednou, když ten kluk přijde, a má vlastně za sebou tady tu zkušenost, že to se mu to vlastně povedlo. Tak najednou on tam sedí kluk, který vlastně ví, že se svojí nervozitou může pracovat a že to jako jde a že to má nějaký efektivní výstup třeba směrem potom k tomu k tomu zápasu. Kolikrát je úspěšný pak. Myslíte <laughs> při oslovení té slečny? <laughs> to už potom jako nerozumíme, dál. To je důležité, samozřejmě pro jeho uh, duševní pohodu. Určitě. Následující. <laughs> Takže jste možná uh, mu zlepšil život ještě jako po všech stránkách. Uh, nicméně, jak jste se ocenil ve Slávii? Já vlastně... Jak se člověk v povolání, který není běžný v Česku, ocitne ve sportovním klubu? Já bych jako řekl jednou, že musíte to prostě jako chtít. Po škole, kdy já jsem vlastně uh, ukončil svoji kariéru, řekněme, na té vyšší úrovni ve třetí lize, tak jsem vlastně absolutně jako aktivní v hraní odsunul na druhou kole. Začal jsem pracovat v jedné vzdělávací firmě a začal jsem pomaličku rozvíjet uh, svůj jako soukromou praxi v oblasti sportovní psychologie, ale cítil jsem, že vlastně když tam sedím s tím sportovcem, tak je vlastně jako dobrý mít možnost nebo minimálně znát to prostředí, ve kterém se ten sportovec nachází a logicky tím, že jsem hrál fotbal, tak, tak se nabízelo, že, že ty svoje služby nabídnu někam zpátky do fotbalu a tehdy Slávě, nebo i nyní je ta, která vlastně je pokroková, která vlastně tady ty nový podněty do toho svého tréninkového procesu zařazovala. A tenkrát vlastně jsem se ozval tehdejšímu řediteli akademie. Měli jsme asi tři, čtyři zkusky, kde jsme se jako definovali tu moji pozici, vůbec sjednotili ten pohled na, na ten psychologický rozvoj těch hráčů a od té doby vlastně tady působím. Co je třeba zdůraznit, tak vy jste v podstatě úspěšný fotbalista. Měřeno tím, že jste to nakonec dokopal až do, do první ligy, ne? Dukla Příbram. Uh, a uh, se k tomu. A koukal jsem, že jste jednou hrál za 21. Ano, ano. Což je skvělý. Je to skvělý. Jako já vlastně, ta moje fotbalová kariéra měla jako strmý nárůst od nějakého 15. roku věku, kdy já jsem ještě vlastně do 15. let hrál okresní přebor u nás na vesnici a potom přes půlroční angažma v divizi dorostu jsem, jsem potom uh, se dostal do ligového klubu a, a ta kariéra potom jako měla poměrně jako strmej, strmej nárůst do doby, kdy vlastně jsem potom začal pocitovat, že třeba ty mezery v té technice a v té taktice, které už jsem jako získal tu mezeru do těch 15 let, vlastně nejsem schopen kompenzovat větším odhodláním a dalšíma věcma. A v ten moment jsem se rozhodl, že vlastně nechci potom řešit, co dál se životem v 35 letech po ukončení kariéry. Takže jsem začal studovat ve 20 letech psychologii a vlastně v momentě, kdy jsem ji dodělal, tak jsem věděl, že už ta moje kariéra nebude mít směr do zahraničí, do velkých zahraničních klik. A tak jsem vlastně udělal velmi jako řeknu razantní rozhodnutí, kdy jsem se vrátil zpátky na tu vesnici, uzavřel jsem ten kruh a a začal se věnovat na té psychologii. Musí padnout úplně zásadní otázka. Co by Martin Macháček, psycholog, řekl Martinovi Macháčkovi, hráči, který jehož kariéra strmě roste a teď se nachází na tom vrcholu a přesně začne si uvědomovat, že má nějaký mezery. Já bych řekl, že jsem se v tu chvíli zachoval jako tak, jak bych si i teď jako doporučil. A já jsem teď zpětně za to, za to rozhodnutí nežít ten pohodlný život to v fozovkách pohodlný život toho, Jenom určitý čas. Tak, tak, tak. Nežít ten pohodlný život toho fotbalisty, ale vlastně věnovat se tomu studiu, přihlásit se na poměrně náročné přijímací řízení, na, na psychologii a, a za to rozhodnutí, že jsem jako tady ten obrovský krok, kdy už jste třeba tři čtyři roky po maturitě, nejste zvyklý, se třeba tolik učit, jsem ho udělal, tak vlastně zpětně bych si za to možná i jako zatleskal. Já, já tleskám za jednu věc teda, protože to zase úplně všichni neví, ale dostat se na psychologii na Filozofické fakultě není vůbec jednoduchý. <laughs> tam se bere strašně, já to, aspoň tak si to pamatuju já, že se tam bere strašně málo lidí, je tam obrovský zájem, takže, takže probojovat se tam není v žádná sranda nechci snižovat ten úspěch. Na druhou stranu, tam vlastně vaším hlavním úkolem je dostat se přes ty písemné testy, kde vlastně je poměrně jako velký síto. A pak vlastně, když se dostanete už k té komisi, tak v momentě, kdy máte už něco odžito, máte něco nastudováno a máte jasný směr té psychologie, který už chcete dělat, tak si myslím, že tím přirozeně získáváte ty body, které potom jako rozhodly o tom, že jsem se tam dostal. je to běžný, že ti studenti chtějí dělat sportovní psychologii, nebo je to do značné míry rarita. Já bych řekl, že ten zájem se zvyšuje. Já jsem vlastně rok zpátky vedl, vedl předmět na, na, naší katedře a přihlásilo se mi tam nějakých 12 studentů plus nějakých dalších, který se nevešli, který byli vlastně pod čarou. To znamená, z nějakých, řekněme, 150 studentů mělo zájem přijít na přednášku o sportovní psychologii nebo na seminář o sportovní psychologii třeba 20-30, což si myslím, že to je dobrý. To je dobrý. To je dobrý. Uh, pojďme na to Ačko. <laughs> uh, tam sportovní psycholog není, je to kvůli tomu, že Jindřich Trpišovský a Zeněk Houštecký jsou takový osobnosti, že to zvládnou sami. Předpokládám, že ano. A jak byste je popsal jako psychologi? <laughs> Tohle to si musí pustit. To si ur... A oni oba na to koukají, takže pozor. Takže důležitý, co řeknu. teď, jsem, ve vás, teď jsem vám zvedl kortizon uh, na, na dvojnásobek. <laughs> ne, tak vím to si, že Vždycky uh, to, jakým způsobem je trenér schopen pracovat s tím týmem po psychologické stránce, se projeví tím, jakým způsobem vlastně se ty hráči tam v tom týmu cítí dobře, jakým způsobem rostou a jak vlastně třeba i hodnotí ten vztah s tím trenérem a myslím si, že je mnoho případů, kdy vlastně se tady to jako potvrzuje a asi není náhoda, že to takhle jako se daří dlouhodobě, že to není vlastně už jako náhoda a že vlastně ta kabina, ta kabina po tady té stránce funguje. A to si nemyslím samozřejmě, že to je vždycky jako růžový logicky, protože vlastně kabina je velmi jako živý organismus a je potřeba tam jako ty zásahy dělat a dávat, ale když se podíváme na celý angažma trenérů tady ve Slávě, tak vlastně nelze říct nic jinýho, že jsou vlastně v, tady v tom směru úspěšní. Tak dáme kortizon na čtyřnásobek. Kdo je lepší psycholog ze Zdeněk Houštěcký nebo Jindřich Trplis? <laughs> <laughs> Pojďme si nejdřív možná říct kritéria toho, <laughs> Kritér... toho úspěšného. Kdo si myslíte, kdo si, my jsme tady oba měli v, v totálním podcastu, kdo si myslíte, že je jako klíčový pro rozvoj toho hráče? Já, pro mě to je jasná věc. Jo? Vidím, že Jindřich má na starosti tu taktiku, taktickou přípravu a tak dále a, a je to ten Zdeněk, který, který vlastně i to tady popisoval, ať už Honzu Bořila, Davida Hovorku, Míšu Tomiče a další hráče, jak s nima psychologicky vlastně pracuje, byť, byť není psycholog, tak je to on. No možná jste jako i odpověděl, vlastně Víte si, že když bychom se podívali jako jednoduše na tu práci psychologa, tak vlastně vy potřebujete, aby z toho sezení nebo z nějaký té vlastně diskuze, interakce vlastně ten hráč odcházel možná s lepším pocitem, ale zároveň jako i s jasným konkrétním plánem, co může vlastně jako zlepšit v tom svém výkonu, v tom svém projevu, v tom chování na tom hřišti. A v ten moment jako to může být třeba i ten dlouhý rozhovor nebo nějaká ta osobní blízkost s panem Houšteckým, anebo to může být prostě jedna rada, jeden komentář i toho pana Trpišovského, kdy vlastně se to potom propíše do toho výkonu toho hráče. Když se na ten tým podíváte, tak z psychologického hlediska, jak na vás působí? Že ví, co má dělat. A v momentě, kdy víte, co má dělat, máte dělat. To, tohle je ten současný tým je označovaný za ten jako silný, že tam je silný důvod. tak že ví, co, že co má dělat, protože v momentě, kdy víte, co máte dělat, tak hladina toho kortizolu logicky klesá, protože vlastně máte konkrétní plán, co máte dělat, když. A v ten moment uh, to, to, potom působí na nás všechny, že ten tým je silný, ale vlastně on má přesný zadání, přesný jako šablony toho, jak se v konkrétních situacích chovat a tak dále. Bylo to vidět na zápase v Liberci, kdy to nezačalo úplně dobře. Uh krátce po zahájení se prohrávalo 2-0, ale nakonec z toho bylo, ne, nechci říkat pohodlný vítězí, vítězství, 3-2, ale celou dobu jsem měl tak jako pocit, říkal jsem si uh, a psal jsem si s jedním mým kamarádem, který je spíš fandě Liberce, říkal, to je v pohodě, to otočíte. Jo? ten náš tým nemá, on říkal, ten náš tým hmm. jako na to, ten nemá tu výdrž. Hmm. Jo? I, tu, i, tu, psychickou. Jo? A ten moment vlastně vy tady ty momenty tak trochu, jak vlastně chcete, abyste viděl u toho svého týmu, kterýmu fandíte, vlastně tady ty momenty, kdy nedaří se, ale vlastně on je schopen to zlomit. A když teď komu odběhnu zpátky třeba k té mládeži, tak velmi jako taková kontroverzní věta, která třeba vím, že jako leží v žaludku trošku některým jako trenérům, když vlastně říkám, když třeba tým po čase 2-0 prohrává, tak vlastně jako říkám z učebního hlediska pro ty hráče, pro ty mládežníky, mládežníky vlastně dobře. Protože vlastně Vemte si hrát dobrý zápas, podat dobrý výkon v momentě, kdy se vlastně všechno daří od první minuty, je vlastně hrozně jednoduchý. Ale vlastně poprat se s nepřízněným vývojem zápasu, po třeba i vašich individuálních chybách, je vlastně jako obrovsky náročný a je to vlastně úplně jiný de facto sport v tu chvíli, než když vlastně se všechno daří. Takže my třeba hodně diskutujeme s tenerama, vlastně, jaký je optimální poměr výher a proher pro ty naše hráče, aby jsme z nich třeba vychovali ty odolný hráči, kteří jsou schopní potom rozhodovat podobné zápasy, jako byl ten v Liberci. Protože jestliže ten hráč by zažil ve Slávi, kde samozřejmě je výběr těch hráčů, jsou dobře trénovaný, jsou dobře vybraný, a zažil by během toho vývoje jenom vlastně vítězný zápasy, Vyrostl by z něj ten odolný hráč, který potom je schopen v tom velkém fotbale ty, ty, ty zápasy otáčet? To znamená, vemte si, jste trenér, stojíte u toho hřiště na té lavice a vlastně najednou jste v trochu schizofrenní situaci, že vlastně váš tým dostane gola. Vy jste naštvaný, že tam se něco nepovedlo, že tam jako třeba špatně nějaký hráč vystoupil. Ale vlastně těšíte se na to, jak na to ten tým zareaguje. Jak na to zareaguje ten hráč, který třeba tu chybu udělal. A v ten moment vlastně máte obrovskou možnost potom toho hráče nebo ten celý tým vlastně vést k tady těm momentum který třeba jako potom způsobují to, že se u nich vyvine ta odolnost a tak dále. Tak mě napadla hříšná myšlenka, že když vlastně uh, každá ztráta bodu, teď si to můžeme tak vysvětlovat, no, každá ztráta bodu ve slávy vlastně je zvýšení psychické odolnosti. <laughs> jo, když tak když Pořád je to o nějakém jako balancu. Samozřejmě, je blbost říkat, že vlastně by bylo dobré, aby ty hráči jenom prohrávali. Pořád je to o nějakém balancu, kdy oni potřebují zažívat i ty pozitivní jako zkušenosti, pozitivní emoce, vítězní zápasy, ale, jak se říká obecně, všeho moc škodí co, když zůstaneme u stavu 2-0, dejme tomu, to je hypotetická situace, stává se, tým prohrává 2 končí poločas první, trenér jde do kabiny a teď to je ta oblíbená historka, nebo historky, ten jim musel jako, ten jim musel dát, jak říká Zdeněk Houštecký, já jsem ho vyčistil, jo, je to ideální reakce na ten stav, Z hlediska psychologa, jo, teď, asi každý trenér to vidí jinak, ale z hlediska psychologa, co je optimální přístup? Jestliže tam je vztah mezi trenérem a tím týmem a těma hráčema, říkám proč ne, protože vlastně hlavní hlavním smyslem tady toho nějakého výstupu toho trenéra je vlastně jako zatřást metaforicky s těma hráčema, vlastně probrat je. A jestliže to se to povede jednou tím, že trenér tam přijde a začne řvát a rozkopávat koše, proč ne, ale ono se to velmi často může uh, u, nebo udělat i tím, že ten hráč, ten trenér tam přijde a vlastně a neřekne třeba nic a v ten moment vlastně najednou ty hráči začnou jako zažívat něco, co vlastně jako nečekali nebo něco nového a vlastně zatřet, může to s nima zatřást stejně, jako když tam prostě přijde uh, trenér a dostanou fen. Takže vlastně jestliže tady to má ten uh, důsledek to, že se s těmi hráči obrazně zatřese a proberou se, nemám s tím, nemám s tím problém. Vy jste, to, vy jste to zažil v té své kariéře nepochybně mnohokrát. Jaký jsou trenéři? Když byste zhodnotil zpětně svoje trenéry a myslím na těch vyšších úrovních, jak moc odlišný psychologie používají? Já si myslím, že to bylo jako vždycky přímo uměrný s tím, jakou třeba i důvěru v odvedení jako cítili. Že tam, kde, tam, kde ta důvěra byla, tak logicky i ten trenér potom mohl Pátky těm hráčům, jako tu větší důvěru a tu větší um, toleranci, třeba i k těm nějakým chybám v tom zápase, který se prostě přirozeně taky mohl dávat. To znamená, vždycky si myslím, že to bylo přímo uměrné tomu, uh, jakou důvěru ten trenér měl, třeba od toho vedení, jakou silnou pozici v tom klubu měl a tak dále. Zažil se fakt špatný psychologi, Jako trenéři, kteří si prostě nevěděli rady, když přesně za stavu 2-0 přišli do kabiny, a tady vlastně nedokázali ten tým namotivovat. Tak se hrál jste, my jsme jmenovali tam, kde jste hrál, to ne, nebyly týmy, které hrajou o, ligový titul. Samozřejmě jsem zažil jako případy a přístupy, které jako dneska zpětně s těmi znalostmi a s tou jako erudicí jako vnímám, že, že prostě byly absolutně špatně že v ten moment vlastně jste to tak ani jako nebral, protože třeba jste s tím trenérem měl vybudovaný ten vztah, anebo jste třeba cítil, že on má tak upřímnou snahu vlastně s tím něco udělat, jenom prostě třeba neví, jak nemá ty kompetence k tomu a tak dále. To znamená, uh, ano, zpětně bych jako řekl mnoho věcí třeba v těch týmech, kde jsem působil, prostě nebylo, nebylo košer. Nicméně možná to bylo i odrazem toho, že to je už třeba nějakých 14-15 let, takže už jako věřím tomu, že se ta doba někam posunula. – A zažil jste fantastický psychologi, který by mohli z fleku dělat sportovního psychologa. – Určitě. – Máme tady výbornou a oblíbenou rubriku Největší zklamání, největší prohra, největší emoce. A teď, vždycky upozornuju, nemusí se to týkat nutně jako fotbalové kariéry, jo, může to být cokoliv. Měli jsme tady životní příběhy a některý je velmi, velmi silný. Tak, největší výhra. Je dobrý, že na tohle rubriku se člověk může jako připravit. <laughs> tak největší víra, asi nezmíním žádný z těch zápasů, které tady byly jako zmíněný, protože jsem nebyl tomu tak blízko. Byl jsem vlastně velmi často jako divák a tím, že jsem s tím klubem spojený i v nějakým jiném vztahu, než, než jako pouze divák, tak vlastně ten největší, to největší vítězství jsem vnímal, vlastně, když já jsem nastoupil před pěti lety, tak vlastně naše, naše devatenáctka hrála mládežnickou juniorskou ligu mistrů. A vlastně tenkrát se hrál na Barceloně a vlastně naši kluci tam byli schopni vyhrát 3-2. A tím, že to vlastně uh, jako byl předzápas tomu velkému Ačku, kde vlastně bylo i plno jako diváků a a vlastně v ten moment to znamenalo, že se ty kluci můžou porvat o postup z té základní skupiny, kde byly ty velké týmy. Znamenalo, že můžou se prát o ten postup do posledního zápasu. Tak vlastně ta euforie těch kluků na hřišti a těch jako lidí, kteří se tam přišli podívat, a těch rodičů, kteří tam byli, tak byla prostě obrovská, protože ty kluci prostě vyhráli v Barceloně. A kdo, kdo, Co to, kdo to může říct? Dobře, a já u toho zůstanu teda. Jaký to mělo vliv na ty další výkony z psychologického hlediska? To je přeci takhle výrazný vítězství, který není jako běžný. Vás může určitě posunout, ale může vás taky srazit asi. Ne? Sratíte motivaci. Jo, to jako narážíte jako na jednu jako dobrou věc, kterou tady třeba taky hodně řešíme v akademii, že vlastně vímte si, že naše mládežnické týmy vyjíždějí hodně mezi státním zápasům s velkýma týmama na mezinárodní turnaje a vlastně ty kluci od malička jsou zvyklí hrát proti tady těm velkým týmům. A vlastně ta naše diskuze se vede kolem toho, jestli vlastně nestrácejí určitou hladovost potom pro ty dospělejší kategorie vlastně proti tady těm týmům hrát, tady ty týmy porážet a já si jako upřímně nemyslím, že by tady ten jeden zápas nějakým zásadním způsobem ovlivnil ty kariéry těch kluků, vůbec ne. Nicméně určitě jim to dalo pro nějaký následný období dostatek jako motivace se dál rozvíjet v mnoha oblastech, protože byť tam třeba byli schopni vyhrát, tak určitě byli i v mnoha ohledech třeba o něco horší než třeba ty hráči Barcelony na těch individuálních jako pozicích a v tom individuálním porovnání. To znamená, byť dosáhli třeba týmových úspěchů, tak určitě já jako pravý bek, který jsem třeba ten zápas vlastně vyhrál, jsem si mohl vzít vlastně od toho pravýho beka tý Barcelony vlastně jeho chování, jeho, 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 nějaký věci, který tam prostě ukazoval. To znamená, byť tam třeba bylo to vítězství, tak věřím tomu, že tam jako určitě nepřišlo uspokojení, protože ty hráči Barcelony byli skvělí prostě. Největší prohra? Největší zklamání to může být. Já možná to nadnesu a, a a vlastně vrátím se k tím jako program, který u toho mládežnického fotbalu jako vnímáme, tak jako jiným způsobem, nebo díváme se na ně trochu jako jinak. To znamená, asi jako neřeknu, protože tím, že se pohybuju u té mládeže, tak vlastně neřeknu asi žádný výsledek, neřeknu žádný. To, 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 to je, i, je úplně Žádný jako špatný zážitek, že bychom někde jako výrazně prohráli, protože vlastně, když s těma klukama dobře pracujete, tak, tak i třeba tady ta výrazná prohra, už výsledku, anebo po špatném výkonu, vlastně může být pro ty kluky vlastně dars nebe, se kterým prostě potom můžou jako pracovat jako v tom následném rozvoji. Vaše prohra teda fotbalová, největší. Tak tím, že jsem hrál jakoby spíše v těch týmech, které jako se neprali o ty tituly a spíš to bylo vždycky jako o ty, o ty jako záchrany, tak uh, tam určitě nějaké jako prohry o více gólů byly, ale my jaký, mám to tak jako srazení. jaký to je, když prohráváte 5-0 třeba? Chce se vám hrát ještě fotbal? <laughs> Nám se to jako na vesnici stává jako velmi, velmi, často. A vlastně v ten moment máte jako dvě možnosti. Jako máte možnost vlastně jako to tam jako dohrát, odchodit, vlastně dojet na nějakou setrvačnost, anebo i vlastně v těch zbývajících 30, 40, 50 prostě minutách vlastně si tak jako sám sobě dokazovat, že vlastně já do, ka, do každého toho zápasu, nebo do každého toho souboje, vlastně jsem skopený pořád jako s plnou intenzitou, s plným masazením, s nějakou vírou, že třeba ten jeden souboj proti tomu svýmu jako konkurentovi na, tý, na tom hřišti. Napadá, napadá mě ještě jedna věc, napadá mě ještě jedna věc, když jsme u největší prohry zranění, a to zrovna v těch mládežnických kategoriích, je věc, která za, zásadně definuje kariéru toho hráče, že bylo řada vynikajících mladých fotbalistů, kteří prostě se bohužel by zranili nějakým mládežnickým věku. To musí být možná stresovější než u toho, jo, u souhlas. toho člověka sáčka. Souhlas, souhlas, jako sedět s klukem, který vlastně třeba tu kariéru má našlapnutou dobře a, a třeba tam je nějaký jako zranění, který si vyžádá několika měsíční pauzu, tak nejsou to ty příjemné chvíle. Na druhou stranu já tam vlastně jako nejsem v té pozici, abych tam s tím klukem vlastně jako brečel a, a vlastně litoval se. Jo? Mojí prací je vlastně v ten moment i v tady těch jako situacích, které zdánlivě nemají ty východiska nebo jsou vlastně zahalený absolutně jako tmou, tak vlastně pro toho kluka pomoci najít nějaké jako světlo, že i v tady těch jako momentech má možnost vlastně pracovat na něčem, co třeba do té doby neměl, že vlastně a nikdy se nestane to, že by vlastně ten kluk uh, se zranil a vlastně tady dostal uh, jako nějaký dárkový koš na rozloučenou a vlastně my jsme s ním tady napočítali. Vždycky tady vlastně je uh, dostatečný počet specialistů, který se o něj jako stará, který tady na něj čekají a vlastně i ze strany těch trenérů mají obrovskou podporu. To znamená, uh, jo, jsou to jako silný jako momenty, jsou to těžké chvíle, ale jak znovu říkám, Mojí prací v tu chvíli tam prostě jako není, tam s ním jako truchlit. Největší emoce. A teď to může být ta slavistická taky. <laughs> a, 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 a i psychologická. A obráceně, já jsem už možná jako naznačil, máte kluky, kdy třeba se na to sezení dostane, protože třeba trenér tam vnímá dlouhodobě nějaký pokles formy nebo nějaké jako věci, které třeba ho brzdějí v tom optimálním výkonu a vlastně je mu jako nabídnuto nebo doporučeno, jestli by si třeba jako se mnou nesedl. A vy vlastně jako cítíte, že jako těch pár jako setkání tam vlastně přichází z, možná z nějaké slušnosti, možná z nějaké jako, um, autority vůči třeba tomu trenérovi, že mu to bylo doporučeno. A pak vlastně najednou tam po tom čtvrtým, pátým setkání jako přijde ten kluk, který už tam jako chce přijít sám a v ten moment vlastně jako uh, a když začne vyprávět vlastně o tom, co se jako třeba o sobě dozvěděl, co se vlastně naučil, tak vlastně v ten moment uh, velmi často mám jakousí kuži, kdy vlastně cítíte, že najednou to stačí pár dalších sezení a vy víte, že, to, že ten kluk už vás vlastně jako nepotřebuje. A vždycky říkám, cílem toho našeho setkávání je, aby ty si sem jednou přišel a řekl mi, Martine, díky, už vlastně příště nepřijdu, už to nepotřebuju. Já vám moc krát že jste přišel, hodně štěstí. Uh, asi bych měl vám popřát co nejméně práce. Přesně tak. Prozdar zdar uh, slavistických mládežníků a B. samozřejmě. Díky moc, mějte se pěkně. Děkuji za pozvání. A děkujeme vám, divákům že, a posluchačům, že nás sledujete, že nás podporujete. Pište dál, koho byste chtěli. Víte, že my vždycky pozveme toho, koho si napíšete. A pracujeme i na dalších. Díky a mějte se hezky. This is Slavia. This is how we play.